Čau, vítám vás u dalšího dílu z tohle drift projektu. Dneska si vyvaříme úchytový body zadní nápravy, doděláme si zadní nápravu, podíváme se na to, jak jsme vezli auto rámovat a na závěr si ještě něco znovu řekneme k přední nápravě. Tak jdem na to, snad se vám to bude líbit. Seš, no. A ti věřím, ty děláš kvalitně a zodpovědně. No, ale moc ti toho neskontroluju tady v té tmě. A tady probnu tohle. No, tady se to vyvaří, vystuhy, obrousy, ještě to. Dobrou si, to bude dobrý. Já myslím, že pecka. Hej hochu, v tom kanálu, no. Jak je ta pneumatika, tak takovou překážku by si měli na Spartan Race skopírovat. To je fakt zákeřný a náročný. Připravujeme karoserii na výstuhy, tak se na to jdeme podívat. Vezmeme si světlo. Tak. Tak snad tam půjde něco vidět a já jdu dál brousit. Zatím. Tak výstuhy máme na autě, už jsou aj zatmelený. Tady na to jsem zapomněl, tak to se ještě dodělá. No a náprava bude moc jít na auto. Tak jdeme na to. Výstuhy máme natřený a teď tam jdu hodit nápravnici. Jsem na to tady dneska sám, tak snad se zadaří. No tady nic nejde vidět. No, věřím, že nic nejde vidět, alespoň takhle. Nápravnice už tam za chvilku bude. Ještě kousek. O, uvidíme, kolik toho na výsledku půjde vidět na tom videu. Tak mi dál držte palce, zatím. Náprava je na autě. Jsem si vzal světlo, aby to šlo líp vidět. Mám teda ještě chytlý tlumiče.
Nevím, kolik toho uvidíte. Ještě diferák sem přijde. Ale pro dnešek už na to kašlu. Tak jo, jdeme uklízet. Dneska máme úterý, opět se vám hlásím z dílny. Dneska vezeme auto na vyrámování. To je nachystaný. Tak, jdem to naložit. Máme naloženo. Přikurtováno. Tak vyrážíme. Třeba před ty pravý vrata, stlačíme to dozadu a pak tam najdeme popředu? To nevím, to si s ním domluvíme. Chtěl bych. Troufám, no. To tak trochu doufám. To nemáš teda ty těhlice. To by být jako na tebe, víš? Je takhle, ne, že bych se těhlice na to. Ne. Některé kastle jsou pozinkovaný nebo na jich něco je. A už se to jako vaří, víš? Jo. A tady to šlo. To je myslím jedna jako z těch prvních podle roku výroby a tady to. Mm.
těžko říct, no. Někdy to jde dobře, někdy špatně. Ale jako krásná práce za mě. Dobře, dobře. Já po cestě jenom to na vapce umiju, celý vnitřek. Hodím to do teplé dílny a jak to vyschne, tak se do toho nepustím, už mám plníče nachystaný. Dneska do plníče, víš to koupím. Až to vyschne, spíš až přijedeš, tak to zrovna vysuš. Protože oni fakt rychle začnou rvatět. Jo, já jim to... No já to hned hodím do dílny, víš? Která bude vyhřátá. To asi z toho měl stresy. Jo, já jsem tam... Kašu na něj. Však to prolezu u mě. Tady máš, ty rozpěry jsou, ty vlastně fotil, jsou jak to z hora, z spora, vlastně od tý hlavníky. To jsem právě čuměl, že to je bomba, no, tohle z toho. Jsme se bavili, jakože tam dáme trubku a říkal, ty jo, když už to budu dělat, tak to je pořádně, že? Tak, máme naloženo a vyrážíme zpátky. Auto už máme doma, v dílně. Shodil jsem rychle dveře, ať se na to líp můžem podívat. Prošli jsme až do předních hrnků. Za 3 dny práce, jako myslím, těžká bomba. Fakt super. Jinak, kdo by nevěděl, tak rám dělal Marek Bote, neboli Mabo. Najdete ho na YouTube i na Facebooku. Tak, rozhodl jsem se ještě upgradeovat řízení. Zde máme nové těhlice. A to z toho důvodu, že řízení, co je teďka na autě udělaný, tak je úplně na prd. Vlastně, když jsem tady to dělal, tak jsem nenatáčel ještě. Takže proto to tam nebylo v těch předchozích videích. Tak potom později si vyjádřím k tomu, proč je tady tohle z toho špatně a uvidíme, jak to bude fungovat tady s tímhle. Včera jsme dovezli auto. Počkejte, jak mnou hudbu. Tak. Včera jsme dovezli auto z rámování. Rám už je v plniči. Že ho pomalu dáváme do červené, akorát bohužel nám došla červená barva, takže to bude muset počkat. Teď dneska je neděle, takže je všude zavřeno. No, plánuje potom, aby interiér byl vevnitř černý, tak doufám, že to bude pěkný barevný kontrast, že to vynikne. No. Těhlice už máme taky v laku, tak když nemůžeme lakovat rám, tak si uděláme dneska tu přední nápravu. Rozebereme si tu, co tam teďka je. Podíváme se na to, z čeho se ta náprava přední skládá teď. Jsou zde ramena o 9 cm delší. Ty jsou z toho důvodu, když vytočíte kolo, tak aby se vám vešlo do podběhu, tak je teďka vysazený víc ven a to kolo se má kam vejít. Jsou zde spodní rejdové podložky z eBay a to je největší bod úrazu. Oni nemají konus pro čep styčky řízení, takže v tom kole po pár zatočení je extrémní vůle. A i když to prostě utáhnete, stejně se vám ta vůle tam vytvoří. To vám teďka hodím do prostřihu. Tak, jak jste viděli, tak toto vzniklo takováhle vůle jenom, když si tady šoupu podílně. Navážel jsem to jenom na vlek, s autem se reálně ještě ani s motorem nejelo a už je tam tohlensto. Takže jsem nucený tohlensto nějak řešit a
Když jsem si říkal, že už stejně bych musel řešit zase jiný podložky a toto, takže to posunul zase o kus dál. Takže mě zde přišli, nebo spíš jsem si je byl vyzvednout, těhlice nový od Maba. Tak je hodíme na auto a uvidíme, jak to bude vypadat. A ještě bych zapomněl, mám zde i podložky pod hrnky tlumičů, kdy mě ten tlumič víc posunou ven. K té těhlici je pak kolmo, takže by mělo líp pružit to kolo a celkově se to chovat stabilněji. Ale to nedokážu posoudit, to uvidím, až se s tím svezu, jak moc velká změna to je a není. Tak jdem na to. Jako ty vole, asi to je víc, ne?